Hele, ale žádné... Jsi švadlena, šička. Žádné zprostěrny teď. Píčata, co s jehlama, pleteš. Pleteš, světi, ještě kam půjdem, kdy. Ale my ještě hrajeme aktivity. My půjdeme až tak ve 4 a půjdeme do rovna, protože já už... Já vím, že si pletečka prostě svetlou, jsi švadlena. Je hlice a osle. Já dám vidět. Zašívačka hodím u pča, já to nevyhádřím prostě. Napíšu SMS-ku, ano? Přikrát jsem ti to řekl. Ano, napíšu SMS-ku, neboj. Pletení, vole. Nešukal. Díky, dneska, teď volá. Věří ti. Pletečka pro... Ale neboj, nebude přijde. Plevaš na ruce. Na to je čas. Pro pletečka dírek. Pletečka dírek. Dělice, no. Já to nespíchám, kapej. Proč ukážeš dvě slova? Já jsem měl za to. Tady mi pletací jehlice. Počkej, já budu, kterou barvičku budu.